Čau ty lidi, já jsem Skalex a vás vítám u další hororovky s názvem Exiles. Než se kouknem na nastavení, co všechno znám, já oběhám lín, to je asi jakoby se nahnout, nevím. To je inventář, jo? Útok, nabíjení, to je zbraň, jo? Vlastně nějaká, vypadá to docela kvalitně, zatím tak uvidíme. Můžeme na to. Jsme nějaké nemocnici. Mám už zbraně? Asi ne. Jo, to je nahývání. Můžu otvírat skřínky? Asi ne. Vypadá se dobře zatím na hra. Už teď tu je moc velká tma. Můžu mít nějakou baterku. Všechno zamknuté. To má i svůj tep, to má asi životy. To je výtah, to asi ne. Tam dolů nechci rozhodně, ale potřebujeme klíč. To je zamknuté, no takže musíme dolů. Ale tak se dost lekl. Oh, krev. Super. To je až nějak moc velké. Že to ztratím ještě. Fault. No, potřebujeme kartu nějakou. Už to zbraň už. No, tam nekřič. Co zase kartu potřebuji? Jo. Takže jdem za křikem. To je super. Doktor. Omačeta. Ber to. Pili. Super. Oh. Ještě něco? Fire room key. Super. To je zamknuté, jasně. Zkusíme jít nahoru, tam ty dveře, kde jsem potřeboval klíč, možná to bude otevřít s tím klíčem. Tu. To je karta. Tu ještě nic. Jsi nějaká pojistka asi. Takže teď potřebujeme mít. Čekat, já už se znám. Mám kartu. Aha, potřebuji ještě. Nevím, jak dvě karty, já to nechápu. Jdem tady dolů. Zatím bubákem.
to je ještě větší ticho. Je potřeba pojistky? Jo. A super. Jo, teď už můžeme otevírat ty dveře s tou kartou a pak potřebujeme ještě další pojistku asi, aby jsme mohli ovládat výtah. Super, takže teď jdeme zase nahoru. Z ní nevidím. Chtěl by to zbraní. O, super, rovno. Super. Mám nějaké náboje? Mohlo se dobře to vypadá, protože to je jakože hra zdarma. Vypadá dobře. Chtěl by to baterku na zbraní. No. Tu nic. Čekala, tak jsem našel jen tu zbraní, není to ještě třeba pojistka nebo tak. Ne. Teď se musí něco změnit, nebo bude náš kamarád. No, tak kde teď mám jít? Já teď nemám kartu žlutou, nebo oranžovou, nebo další pojistku. Nemůžu tu pojistku třeba přepnout? Aha, jo. Takže teď můžeme s výtahem někam. Ano, to už jsme vystoupili, jo. Vůbec nic tu nevidím. Ou. Halo. Tak jdeme nahoru. Kedlové chorby vždycky. Vždyť ztratím. Pes tam štěká. Tam je nějaká mrtvola. Parej. Bože, mače to ať neprcám na boji. No, sekej. Kolik má těch životů? Ale... Já jsem to měl vystřelat tolik. Musím vás znovu, nebo? Si až srandu. No super, tak to střihnu. Tak už tam jde znova, ale...
Teď to zkusím vzít nějakou cestou. Půjdu teď doprava. Ještě někdo běhá. Aha, potřebuju klíč. Nic není, ne? Tak půjdu tady, no to je stejně. Ničí cesta. Tahle místnost. Ale je zabarikádovaná. Musím se plížit. Nejde si je do hlavy. No super, všech 14 nábojů. Proč se zvyšuje ten hlas? Ne. Klíč máme. Doufám, že tady nebude druhý, protože to už bych nedal. Jsou nějak moc silný. Jsou tu náboje třeba? Se hodili. Ale těm příšerám se hlavně nesmím natačet zády, protože když se k ním zády, tak mě zabijou na jednu ránu, což je dobré. Už nestaneš, co? Nestavej. Ona stane, jak to vezmu určitě. Pojď. Jo, dobré. Teď se musíme vrátit. Teď musíme přepnout na karty. Aha, to je konec, jo? No, ta hra jakože asi ještě není dodělaná. To je něco jako demo, prostě ukázka. Ještě někdy bude plná hra, ale nemyslím si, že to už bude zadarmo, protože to vypadá docela dobře. A doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího videa.